Já jsem tady dneska poprvé jmenu se Kásky, ale zajímalo by mě váš pohled, jestli, když se tvrdí o komunismu, že by je nereformovatelné, jestli by vlastně nějakého racionálního hlediska jste schopný prostě připustit, že Evropská unie nějakou šanci na nějakou reformu má tak, aby to bylo třeba přijatelné pro nás všechny. Co by se muselo vlastně udělat? My, když jsme zakládali Stranu svobodných občanů, tak to bylo v době, kdy ještě nenabyla platnosti Lisabonská smlouva, která posunula ty věci dál k federálnímu rozhodování, odebrala státům právo veta, dala Evropské unii nové pravomoci a tak dále. A my jsme tehdy říkali, my nechceme vystoupit z EU, ale jsme proti té Lisabonské smlouvě. Ta Lisabonská smlouva EU zase vůbec změnila, a to tím stylem, že prosadit změnu je ještě mnohem těžší. Tehdy tam v mnoha oblastech členský stát, typu Česká republika, měl někde právo veta, měl nějaké slovo. Dneska si to Německo s Francií může v podstatě dělat cokoliv. My, když jsme předtím varovali a teď jsme dělali tabulky, jak ty koalice budou fungovat a tak dále, tak nás ti pehové jako zesměšňovali, že přeci v EU se všechno řeší konsenzem, tam se nikdo nehádá a tak dále. Toho byly plný noviny a televize. A realita je teď jaká je. Teď jaká je realita, tak si myslím, že ta reforma fakt není možná. Za prvé, kdyby byly eurovolby a teď svobodní získali mandát, nebo dva, nebo tři, tak tam budou sedět mezi těma osmisty, budeme kamarádi s Faradžem, ale bude nás tam 12, jo. Ale dobře, Evropský parlament je stejně na nic. Rozhodujou členský státy v radě. Teď jsme v situaci, že můžou být krásně přehlasovaní nebo obejití. Takže my to nezreformujeme. To by musel vyhrát v Anglii Farage a jinde prostě lidi stejného ražení, aby se rozhodli pro nějakou racionální reformu. Ta racionální reforma by zřejmě musela znamenat novou smlouvu, která by věci rozvolnila, která by stanovila, že lze z eura odejít, že tyhle věci se nerozhodují na tvrdo hlasování většinovým, ale že je to na tom, jestli si to ten zvolí nebo nezvolí, že podstatný je ten volný obchod a ne nějaký přerozdělování peněz přes Brusel. Já upřímně ale nevěřím, že ve současném stavu v Lisabonské smlouvě v platnosti toto lze docílit. A tak si myslím, že nejčestnější je v podstatě z toho, co nejrozuměji, nejrychleji vycouvat. A ať si to teda řeší sami. Protože a respektuju to, že Lisabonská smlouva dala tomu vystoupení nějaký řád. My jsme říkali, to, že se tam dává článek 50, že vystoupení se musí oznámit a trvá to 2 roky vyjednávání, že je zhoršení pozice, protože dokud tam ta klauzule nebyla, tak máme za to, že když tam není, tak se to řeší mezinárodní konvencí, Vídeňskou konvencí o mezinárodních smlouvách, že když tam výpovědní lhůta není napsaná, tak se rozumí, že je taková seriózní lhůta 6 měsíců. To znamená, že do té doby, než tam ta klauzule byla, tak tomu rozumíme tak, že z EU lze odejít tak, že dáme výpovědní smlouvy, jakožto mezinárodní smlouvy, a po 6 měsících se na nás přestává vztahovat. Pokud bychom v těch 6 měsících neplnili legislativu, neplatili tam ty příspěvky, tak by to oni po nás mohli vymáhat. Takže to by bylo seriózní to ještě 6 měsíců platit a pak přestat. Teď je situace horší, protože to trvá 2 roky podle nové smlouvy. Ale je to nějaká procedura a tak bychom na ní měli být připraveni, že budeme postupovat podle té procedury. Takže až na to bude v České republice politická schoda většiny, tak se oznámí vystoupení z EU. A po 2 letech, případně dříve, pokud se to povede vyjednat, naše členství končí. A myslím si, že náš pokus reformovat zevnitř by prostě se nesetkal s úspěchem.